Práce 9 architektů a studentů oboru, který básník GT nazval skamenělou hudbou, se sešly v aule základní umělecké školy Uherský Brod. Organizátorům se po časech, které umění příliš nepřáli, podařilo sestavit ojedinělou výstavu s názvem A jako architektura. Jedná se vlastně vůbec o první výstavu prací absolventů studijního zaměření základy architektury, který od roku 2012-2013 vyučuje na naší škole paní Hana Mahdalová. A vlastně to studijní zaměření funguje buď jako takový samostatný předmět, anebo rozšíření pro studenty výtvarné tvorby, kteří potom od té střední školy mají třeba nějakou vizi, že by rádi studovali architekturu, takže se vlastně v rámci tohoto oboru můžou trošku připravit na ty přijímací zkoušky. Architekti zaslali na výstavu do školy, kde začínali nejen své semestrální diplomové nebo bakalářské práce, ale také studie, vizualizace a modely. K vidění jsou návrhy obytných, průmyslových i veřejných staveb, revitalizace a přeměny památkových objektů, návrhy interiéru a práce z odvětví krajinářské a zahradní architektury. Doslova škola pro jejich následovníky. Oni zde mohou vidět jakoby ten posun obrovský, nebo co vůbec to studium architektury jako obsahuje, a že ta práce architekta je jako obrovsky široká a spojuje v sobě různé jakoby disciplíny, takže tam se spojuje ekologie, sociologie, fyzika, matematika, takže je to opravdu trochu jiná práce než přímo ta výtvarná. Zájemci mohou výstavu A jako architektura v aule základní umělecké školy Uherský Brod navštívit ve všední dny vždy od 9. hodiny raní do 17. hodiny odpolední. Stačí přijít ke vchodu na Mariánské náměstí a zazvonit na školní zvonek.